Takže ahoj, ahoj, moji příznivci na kanále YouTube. Mám pro vás další krabičku, kterou jsem teďka vyráběl. Má to být tentokrát trochu technicky zaměřená krabička, kde byste měli za úkol najít logbook, což u mých cache nikdy není až tak úplně jednoduchý. V tomhle případě by to opravdu měl být trošku voříšek. Uvidíme, jak se bude líbit, až se potom zveřejní. Nechám potom na vašem zhodnocení. Takže krabička je z klasického dřevěného materiálu, použitá překlíška. Tady vidíte na první pohled nějaký dvířka, který se nám otvírá jedním směrem. Když si je zatlačíme, nikde žádná cache, nikde nic zajímavého. Tady ve vrchní části, když šáhnu, nic nenahmatám. Já to budu natáčet, tak cache bude potom přidělána na stromě, takže samozřejmě si budete moct obejít ze všech stran. Z téhle strany nějaký dvířka, zavřený klíčkem. Tady je něco, co nefunguje. Když dám z druhé strany pohled, tak a tady je šuplík. Tady zase něco a tady se nám něco takhle zvedá. Strčíme prst, zase tam samozřejmě nic vidět pořádně není, ale je tady knoflík. Zamáčkneme. Tada! Šuplík se nám otevřel a vevnitř je schovaný klíček, což znamená, když máme klíček, natočíme se na druhou stranu. Na stromě to snad bude trošku zajímavější. Tak, klíček, zámek. Zatím to vypadá furt celkem jednoduše. Tak, otevřeme. Aha, klasicky. Tady cache není, hledejte někde jinde. Vevnitř černý prázdný místo. Takže cache zase špatně. Velikost cache nebo velikost toho logbooku se dá usoudit. Tady ten tvar si myslím, že hodně lidem od nás je celkem patrný, takže můžete usoudit. Teď kde může být, když tady není. A nic jiného s tím nejde dělat. Takže, jak na to? V téhle části, tady v boku, v rohu, je malé tlačítko, který když takhle posunu, tak ejhle, když se otvírá a je venku. A je venku. Takže vypadá to celkem jednoduše, ale najít tohle tlačítko bude určitě pro hodně lidí voříšek. Tímhle způsobem se zase cache uzavře. Uvidíme, jak se tohle z toho, jak jsem říkal, bude líbit. Cache dáme zpátky a je zase opět schovaná. Dostat se tam normálně nedá. Já vám pak ukážu na konci tohoto videa pár foteček, jak to vypadá vevnitř. A zkusím teďka pustit ještě video, kdy to obejdu kolem dokola, abyste viděli detaily, pokud to bude někoho zajímat. Takže jo, každopádně zatím děkuju, za like budu rád. Mějte se zatím. Tady je detail cache. Dvířka nejdou. Tady jakýsi zařízení, s kterým jde sice hejbat, ale je to čistě na odvedení pozornosti.
Thank you.